Zdravíčko, zde prosím výsledná mapa, voilà, tada, mapa 5x5. Samozřejmě minule se mi povedlo zase dvě mapy udělat duplicitně, takže opět byl ještě jeden výlet do zelený, do řekněme levého horního rohu pro doplnění map a zde je tedy výsledná mapa. Jak je vidět, něco zeleného je nahoře. Ještě mám quest, že úkol, že chci teda tu mapu, co jsem si udělal s tím nejvyšším rozlišením, nebo nejnižším vlastně, přesněji by bylo, tak to chci celou objevit a asi si udělám lodičku a budu objíždět břehy a mapovat vlastně rozsah toho ostrova, nebo co to tu je, jak to vypadá s pevninou. Lodička je rychlejší než běhání. A taky tam nejsou monstra na vodě. A to budu asi jenom stříhat takové z toho reportáže, spíš co se událo během toho, nějaké zajímavé momenty. A další takový počin je to, že ještě budu chtít jít do toho dolu, zapomenutého dolu a nazbírat tam koleje. Budu rozlívat vodu a sbírat všechny koleje, které najdu, abych si rozšířil zásobu. Nastavení kolejí k žralocí farmě, k pavoučí farmě. Mimochodem celou trasu od spodu až k farmě jsem skopal do jedné roviny, takže je to bez jakéhokoliv převýšení, prostě úplně rovně od začátku až do konce zhruba těch 100 kostek, takže 100 kolejí zhruba a zatím jich mám 67, takže ještě takových 30 kolejí, kdybych pozbíral v dole, tak by to bylo fajn. A to bude taky projekt, který budu pravděpodobně se stříhám jenom a ty zajímavé momenty z toho pak vlastně nastříhám. Takže teď ještě nevím jak, půjdu teď do jeskyně na ty koleje a vy pravděpodobně uvidíte dále už jenom sestřih toho nejzajímavějšího. Já se budu snažit to jakoby pořád komentovat, aby tam byl nějaký ideální komentář, který tam opravdu v té chvíli zazněl, až to budu stříhat. A nebo, když teda to nebude nic moc, asi tak tam bude nějaká hudba pod kres. No, uvidíte sami zápětí, vy to víte v uvozovkách dřív než já, vy to budete vědět za chvíli. Já až za dlouho, až se vrátím z podzemí a podobně, až to budu stříhat. Hele, slim. Někde. To bude vlastně ten můj, ano. Jasně. Tady to vede nahoru někam po schodech. Aha, no, starý důl. Paráda. Slyším kostlivce, už ho i vidím. Je, hele, truhla. Ale já bych to potřeboval zavřít tady hlavně. O, trefil jsem. Trefa. Ještě s vozejkem. No, cool. Jejda, tady to nevypadá. Tak, co je v truhle? Želízko, diamanty bych potřeboval. Jo, nepotřeboval, diamanty si najdu. To je, ale mám železo, takže došlo na má slova, že si budu schopen, když tak vyrobit. Tak, to si vezmu. A tady bylo uhlí a tady jsou ty koleje, ale moc to teda nejsou, bude to chtít vlícem. Tak. No, moc to tím nejde stejně, oni kladou odpor, tak. Slyším skeletona. Už je tu. Dlouho ovšem, on se poškodil pádem. Tak opušťastným krumpáčem. Štěstí dvě, no. Účinnost, nerozbitnost, účinnost. Jo, tenhle je větší fretka. Vidím tě. Tak aspoň tak, no. Zombie a zombie villager dokonce. Vesničan, kterého kousla zombie a on se stal. Wow, já jdu pryč a uhořím. Uf.
tam byl ten, asi jsem ho naštval, pojď. Ender, Enderman, tak, ještě je tu jeden. Ten meč je drsný. Já bych si rád dal nějakou pochodeň, nebouchej, au. Ještě tady zezadu, ty jo, co se děje? Máte tu snad spawner? On si je přivolal, co? Oni teď zombies to umí. Hezky, jo, pískovec. Už jsem myslel, že to je visící písek, že bude padat. Neaktuální, ale jo, výborně, byl tam. Ajajaj, voda, takže voda, jo. A co je tam? Tam je venek? Nebo jako jak? Si můžu pomoct asi, že? Trošku s kyslíkem. No, už jsem tu. Wow, vylez, rychle, utopíš se. Au, aha, tady jsem. U jeho domu. Jak si to tu přeházím? Takto. Dám si tři oči. A znova se potopím zpátky do mé jaskyně. Kudy, tudy. Ne, to je něco jiného, co? Kam jsem to vplul? Tady jsem nechtěl. Tady to je docela hustý. Co ta lava? To bych chtěl zacpat. Ale... zombíka slyším. Došáhnu tam, pochybuju. Ne. A když tady dám, tak to udělá co? Jo, tak to mě tam pustí. Teď už bych to mohl zacvaknout, co? Tak. A myslím, že kašlu na vodu a budu to těžit diamantovým krumpáčem. Železo. Železo je vlastně stejně dobré jako koleje, protože na koleje potřebuju železo. Proto chci koleje, že chci šetřit železo. Když najdu železo, tak tím šetřím železo. Pojď, nech se vzít. Jednu kolej to vytáhlo, jo? Tak to díky, čarodějnice. Tak to jí dáme. Ona to mrcha hodila tak daleko, ale nedalo mi to nic, že ne? Zpomalení, aha. Což se projevuje tím, že ona je rychlejší. Padlo to tak. Ještě kostlivec se tu někde chystá a Endermana slyším. Jo, bude to tu veselé. Kde jsi, Endroš? A Skeloš? Ty jo, no to jsem si zas dostal do míst. Otázka, jestli tady vůbec chci něco zkoumat. Jestli by nebylo lepší vrátit se do té původní jeskyně, ze které jsem tou vodou vyjel. Takže bych si vyjel znova na povrch. Když dovolíte. V režimu na půl ve vodě, abych si šetřil kyslík. Tam je asi noc nahoře. No jo. Ne, opačně, au. Tak, jedu. Takhle je to do vody, takhle je to ven z vody. Klavy jsou dopředu a dozadu. Takže do vody je to dopředu, jo. Tak jsem zase zpátky. Budou to nové příšery, nebudou. A budu se pokoušet, ale, kde je? Skeleton, někde nahoře, už je dole. Pojď. Au, weiss. Zdechni, to bylo škaredé od tebe. Každopádně vezmu si tady železnou rudu. Železného rudu. Znova ten týž vtípek. Recykluju, šetřím. Někde u slime farmy, čili poblíž domova. Tady ovšem koleje nejsou, jako výprava na koleje je to slabší. Kde jsi? Furt tě slyším, ale furt tě nevidím. Ale já tě najdu. A zabiju tě.
Doufám. Nevím, jestli se to dá počítat jako výhruška v tomto tvaru. A teď jsem viděl, ano, je tam Enderman, vidím jeho tyhle ty. Tak co kdybychom tě střelili, Endermane? Můžeš se tu zhmotnit? Já jsem tady v domečku, sem nemůžeš. Ale kdyby ses tu chtěl zjevit, tak bych tě třeba mohl praštit, jestli chceš. Jsem nastavil tmavší obraz a teď tu mám asi přepochodňováno. Protože jsem skalibrovaný s tím, jo, je tu nějaký mrch, takže myslím si, že kolejí jsem víceméně nazbíral, co to šlo, no. Sice jsem se teda nezorientoval v dole natolik, abych si byl jist, že jsem ho prošel dostatečně celý. Pěkně, tady je šance na koleje, i na mnohé jiné. Wow, tyjo, uf. No, nice, tady taky, tak to bude zajímavé, takže neobjevená část. O, koleje, haha, a ten pavouk tam, ten je sice velký, nejedovatý. Nice. Nádhera. Wow. Spider jockey. Jezdec na pavoukový. Creepři. Koleje. Tyjo. Pěkně. Nádhera. No, pěkné. Tak jo. Já to tu ještě dočistím. To zní jako, že už je tady, jo. Dobrý, co jsi mi dal? Železo, beru, neberu, nemám kam. Už jde někdo. Wow, tvůj, jsem se lekl. Hele, malej. To je malý cíl. Takže tady teče ta jedna, odveta. Pěkná čepka. Jdeš? Tak pojď. Taky fajná čepka. To mi asi nedáš, co? Tady máš pomocníky. Neseš mi masíčko, jo. Ale ono je zhnilé, já nejsem blbej. Výborně, koleje chci, tady zase bude rozcestí, ježiši, tak tady by to mohlo být slepé, ale není, ale už jsem tu asi byl, tyjo, no, never ending story, ajajaj, je to tady. Spawner, tak se dojím. Je tu. Nemůžeš sem, tady je málo místa. Ou! Brnění, jo? Necháš mi ho? Dobrý, tady to zadeklím a půjdu směrem ke spawneru. To bude action. Tak. Ale kde je? Tady, ne? Jo. Tak jo. To bude chtít. Už se aktivovalo. Už je tu. A už mě stihla i kousnout. Mrchouš. Ach jo, tak no, myslím, že osvíceno jest.
Hezky koleje, hezky. Pěkně koleje. Má cenu ještě, no ještě trošku těch. Posledních pár, možná 10. Budu mít štos plotů. Tak. Už nemůžu brát ani ploty. No jo. A co železo? Můžu ještě brát železo? Ne, ani železo už nemůžu brát. Už ho mám celý štos, jasně. Čeho už mám ještě nějaké místa? Vypadá to, že už ničeho, jenom toho uhlí a kolejí. Aha, dřevo by mi taky ještě mělo jít. Tak ještě. Můžu, aha. Tak jo. Ale to taky bude celkem easy asi. To už jsem říkal, že nejde, co? Pavoučí věci ani. Dobře, doplním se dřevem. Ještě to beru? Ne. Podle zvuku už ne, tak už ani to dřevo. Tak, 64, 64, 64, všecko. Už i uhlí naplno, takže už opravdu jenom ty koleje. A koleje byly vidět někde tady dál. Železa spousty, kolejí nic, takže já půjdu tady. A myslím, že ano, já jsem si to tu totiž asi zavřel. A tady je zase nějaké kolejnice, vidím. Ho, ty bláho. Nice, zase pěkně. Spadne mi tu něco na hlavu. Někde je tu slime. Wow. Někde je tu více slimů. Je jich tu opravdu hodně. A já na ně nemám místo. Kdybych je pobil, tak nemám jak nazbírat ty věci, které z nich spadnou. Tady je to ovšem pěkné. To je trhlina, kterou já jsem osvítil vlastně. Aha. Jasně, no jasně, nevím stejně přesně která, ale dobrý, tam jsou ještě koleje, ne, tam to vidět není, tak teď by to chtělo dostat se někudy domů, hezky, do toho pavouci, no a tady je další osvícená část a jsou tu koleje. Kolik mám kolejí? 63, no, takže ty už stejně brát nebudu. Takže teď je otázka, jak se dostat, tam je ta... a už jich mám 64. Jo, tak. Jak se dostat někam... hustě. Někam dolů. No masakr. Ty jo, tady. Ústotka. Tady je římsa, po které jsem šel. Někam někdy kdysi. Skočím. Ale dál už bych neskákal. Asi se zkusím dostat dolů, no. Kdybych měl žebříky, což... by neměl být takový problém, tak bych si tu mohl někde udělat žebřík. Dostanu se k nějaké dostatečně svislé stěně. Co říkáte? Dřeva mám dost, dřeva mám až. No jo, no, skáčou tady. Aha, teď budu muset něco vyhazovat, aspoň na chvíli.
Takže crafting table a udělat si, jo, žebříky, jenomže to bude chtít, jak se dělá žebřík, takhle, že jo. Jo, akorát to bude chtít ideálně, to máme 6-7 tyček je na 3 žebříky, takže něco dělitelného 7. Já mám 16, 20, 24, 28 je dělitelné 7, ale to stejně bude 3 žebříky a ještě 3 a ještě 3 a ještě jeden, tak 12 žebříků, to se dá, akorát, že 12 žebříků bude asi docela málo, uvidím, kam se s nima dostanu. Teď bych měl teoreticky snad stát na žebříku, jo. Tak a budu si je házet pod sebe. Ještě mám 4, 1, 2, 3, 4 nedošáhne ani. Tyjo, těch slimů tady je. A ještě jeden. Tak. A to jsem pořád ještě dost vysoko. Takže to zkusím takto. A budu si kopat cestu dvoj cestnou. Ou. A nyní jak? Ani tak ne. Tedy takto. Tedy takto. Ale nevadí. Tak. Pěkné. Teď tu budeme chvilku bojovat s nějakými nepřáteli. Je tu nějak mlhavo, jo? Tu je výška 11. No jo, diamantová výška. Au. Takže tak, hele, tu jsou koleje. Tady, jo, aha. Tady jsem asi moc nebyl, a i spousta železa tu je. A já vlastně můžu vodou. Jasně, tak jo. Padá to dobře. Nikde nikdo, osvětlený barák. Takže já jdu dom. S mocným úlovkem. Pojďme. Hopla. Nezahynul jsem, je to dobrý. Takže jak jsme na tom s kolejem? S kolejem jsme na tom, že máme 2 steky a kousek. Takže koleje už jsou, řekl bych, vyřešeny.